pro tebe, ty vole, tam bude s tím vlakem k***a. Guli potržítko vole 1717, just resubscribed for 8 months. Dva, to bylo do světla, vole. Nevadí, světlo drží, stojí to, chat, stojí to, dobrý. Asi umřel. Byl záhadu tajemného víčka. Poslouchejte. Ono to tam takhle, to není prosím vás reklama na kolu nebo něco takovýho, ne. Ale to víčko, tam je takhle debilně přidělaný. Vy ho rupnete na jedné straně, jo. A to je celá ta finta. Vy ho musíte rupnout na té jedné straně a už vám nepřekáží, hele. Já jsem to vyřešil. No, uvu. Je to žluté a neumí to plavat? Co je to? Tak to je v pořádku, buchto, tak to je v pořádku. Počkej. Je to žluté a neumí to plavat, co je to? Tvoje máma ve žlutých plavkách. 2 seconds later. Kosička, no, uvu. Autobus plný dětí pod vodou pepelou. Kámo, to nemůžete mít někdy, že vtipy ty vole jako... nějaký normální, a ne takovýhle... V pořádku. Já už se nevyjadřuju. Karel, kolik já zase byla? Za mnou? To je moje holka, vole! S tou spím! Čet, co já chrápu, vole! Dobře, vole. To je ono, vole. Co má žena společné s fazolí? Ty vole, co má ženská společného s fazolí? Tak to nevím, kámo. To netuším. To fakt jako nevím, co má ženská společného s fazolím. S fazolí. Také potřebuje pořádný kolík, jinak se plazí k sousedovi. Kámo, to ne, ty debile! Vláček, vláček! Má to, díky za sama, díky. Hele, vlakem k***ne, skoro. Kaktusovi potržítko Barto, potržítko just resubscribed for 23 months. Mému křečkovi se nelíbily hrátky s vysavačem, pak ho to celé vtáhlo LUL. Ty seš fakt debil, Barto, ty vole! Chudák křeček! Příště ber aspoň morče, to je větší. Potřebujem. Dobrý. Potřebujem. Minus. Pojď, Matěj. Pojď, nechal jsem ti to, nemáš za co. Kdykoliv. Tady je taková puklinka. Od toho, jak jsem do něj třísk hokejkou. Ale omylem. Já jsem si hrál doma na golmana, měl jsem hopík, rozumíte? Takhle jsem si pinkal, vole, o stěnu, rozumíš? A čapal jsem to jako nejlepší. Nejlepší golman. A já jsem jí jebnul takhle, jak jsem chytal, rozumíš? Tak jsem jí jebnul hokejkou, vole, do větráku. Proč bych nemohl tleskat, vole? Bagr jede, bagr pílí, bagr v žlutým oblečení. Běž, bagře, běž, patrola tě chytí. Běž, bagře, běž, ať seš už pryč. No, čet, nemůžeme tleskat. Čet, dáme level 5, za týden bicák. Dáme level 5, čuť na ten bicák, vole, to je aspoň na level 5, ne, k***a. Ploknu. Jaké nahozeníčko? Neon. Bude mrda, jenom. Chtěl jsem. Ale máš to nabito, vole, v pořádku. No, tak jako on mě sebral ale sebou, ty vole. On si mě zabalil sebou do ruky, ty vole. No a ne, on prodavač, ty vole, no. Ty vole, 37 sekund, Neone. Ty jsi, co, jak jsi tam prolít? Ty vole, to bylo na Cukyho, docela zahraný. Ty jsi měl vidět, ty jsi měl auto, vůbec nebyl na mě, vole. Takzvaně zahraný na Cukyho, ty vole. Já už dostal jsem bump, ale věřím ti, pěkně. No, to musí. Ty, Kámo, ta brána byla moc malá, vole. Ta brána byla moc malá. Co tam chceš na tom turnaji dělat, mi řekni, vole. Ale oni zmenšili. Ty debile. Oni přede mnou stáhli tyčky, vole, k sobě. Já to normálně stáhli tyčky k sobě, já si, no vidíš, ještě jsem to takhle zahrál, dobrý. Dobrý, dobře jsem to potáhl, dobře, Cuky. Jasně, vole, to si slyšel na 8 kilometrů. Počkej mi, dej mi moment, kámo. Tak, jedu. Říkám, že mi jebne tamhle odsaď. Tam jsou... Let's go. Legenda. To je so legko. Ten kluk. Hele, Arato. A pokud má žena svoje dny, tak je to pro tebe rohlík. Protože v tu chvíli můžeš svůj párek vymáchat v kečupu, rozumíš, Rouby? Ano, uvu. Jaký je rozdíl mezi blondýnkou a žehlícím prknem? Žádnej, oba jsou plochý. Já si myslím, že žádnej, že jsou oba plochý prostě. Je docela složité roztáhnout nohy u žehlícího prkna. Ach jo, ty vole, já jsem čekal úplně, že... Jaký je rozdíl mezi cihlou a gramofonem? Kámo, to bylo něco s koulema.
Já vím, že to bylo něco s koulema, kámo. To bylo něco s koulema. Zkus si pustit cihlu na plné koule. Yes, já jsem to věděl, že to je s koulema, vole. Úplně jsem věděl, že to je něco s koulema. Ale ty se nervuješ úplně. Už mi praská! Cejvka! Nech to! Já se počurám. Vzal mi do inventáře nebo kam? Kámo, Dia nejde těžit zlatým krumpáčem? Ne. Nejde. Jsem rád, že mám selktač. To mohl zeptat. Dobrý no, čede, nesmějte se vyčuráci. Externí firmy už mám za sebou, maximálně poseru skří. Držte hubu. Paráda. Držte hubu. Tak snad se prostě směru, kámo. Já nevím proč. To nestíhám. Hele. On misuje. Ono to misuje. Ježišmarja. Ježišmarja, ty vole, cuky vojebal Marcka, ty vole. No tak pozor. Bez šancí, Marcek. Bez šancí, Marcek. Jau, au! Kosička, no, uvu. Je to červené a neotočí se to v předsíni, co je to? Tvoje máma! Haha, to je tvoje máma! Haha, to je tvoje máma, vole, v červených šatech. To je úplně jasný. Dítě s oštěpem v hlavě. Kámo, tvoje máma bylo lepší. Víš, jaký je rozdíl mezi starým autem a blondínkou? Žádnej, oba jsou vojetý. Já už nehraju Vipo. Jsem si to rozmyslel zase. Týpek fakt neviděl ani na krok, vole, a frejs. Mrd do zdi! Tam je slepý, ne, kámo, co jsem? No jo, ale slepí se můžou mlátit v tom, že jo, v klešku, tak vole. Chápeš, mi neříkej do že nemůžeš střílet, vole. Kámo, teď to někdo vytrhne z kontextu do a já budu zase, chápeš? A TikTok, Vojto. No, to nemůže, ne, tohle nemůže, ty debile, víš, jak bych to TikTok, za to schytal. Vojto, ding dong. Sice mi už tolik od Tydia nejde, mám jich 7, těším to jak magor. A slyším zombíky. To bylo docela blízko, ale. Au, no to bylo docela blízko! Kde ses tej vzal, ty debile? Ha. Kámo, to zas bude klip, ty vole. Dobré no, to se docela nepovedlo, čede. Ty p***et. Yeah. Tak to šlo i s blítkama, vole. Hahahaha.